Do našeho Averia Tech Labu jsme na testování získali unikátní a výkonem nabitou počítačovou sestavu X-Diablo Double Gaming and Stream. Jsou to vlastně dva PCčka v jednom caseu. Je to prozatím jediný kus svého druhu a byl sestaven na míru v AT Computers. Sestavu jsme podrobili 24-hodinovému hernímu maratonu. A jak to celé dopadlo? No nejdříve si ale pojďme říct, o jakých dvou sestavách se tady vůbec bavíme. Takže první sestava nabízí extrémní výkon a je určena pro profesionální gaming. A druhá sestava je určena pro streamování, youtubering nebo třeba ke stříhání videa a jeho grafickou úpravu. Pojďme se podívat nejdříve na tu sestavu, která je určena pro ten gaming. Takže ta je poháněna procesorem 10. generace Intel Core i7 10700KF schopností pracovat až do 5,1 GHz. A to, že se tento výkonný procesor nepřehraje, se stará vodní chlazení Fractal Celsius S36 RGB. Pro gaming je však zásadní grafika a tady máme GeForce RTX 2080 Super WinForce OC8G s 8 GB GDDR6 paměti. O chlazení této nadupané grafiky se stará chladicí systém WinForce 3X, který je vybaven třemi 82 mm ventilátory s jedinečnými lopatkami a opačně se točícím alternačním ventilátorem. A ještě navíc s 5 kompozitními měděnými heatpipy s přímým dotykem heatpipu na chip a 3D aktivním ventilátorem. Paměti RAM zde zajišťují moduly HyperX Predator RGB DDR4 3200 MHz o velikosti 32 GB. Potom tady máme terabajtový SSD disk 980 Pro NVMe M2 se speciálním ovladačem Elpis od společnosti Samsung. Tohle SSDčko totiž umí číst rychlosti až 7000 MB za vteřinu. Ale přejdeme na druhou stranu, která je určena především ke streamingu a v podstatě k práci. Tak ta má jako své srdce procesor Intel Core i5 10600KF s 4,8 GHz. Vodní chlazení také obstarává Fractal Celsius S36 RGB. Grafickou kartou je tady GeForce RTX 2070 Super WinForce OC3X 8G. A paměti jsou zde stejné HyperX Predator RGB DDR4 s 3200 800 MHz jako předchozí sestavy, ale v uvozovkách pouze 16 GB. Ještě bych doplnil pár věcí ohledně konektivity, a tedy připojení k síti, což je také důležité, a to hlavně při online hraní nebo streamingu. Takže tady exceluje hlavně síťová karta Intel 2,5 Gigabit Ethernet LAN s USB-C konektorem. Obě PC sestavy mají také k dispozici HDMI porty, display porty a dostatek USB 3 pro připojení dalších periferií. No tak teďka pojďme k tomu maratonu. Prostě jsme se rozhodli tohle ďábla potrápit 24-hodinovým maratonem hraní her, kdy jsme obě strany zatížili hraním různých her, nevýjímaje hry Assassin's Creed Valhalla. A ano, při téhle hře se dokonce i ventilátory grafiky už začaly točit. Nejdříve jsme ale tuto herní sestavu proklepli programem 3D Mark 11 Extreme Advanced Edition a tady si sestava vysloužila skóre 13 950 bodů. Ale to jsme v podstatě očekávali. A tak si pojďme říct, které hry jsme hráli a na kolika FPSkách to běželo. Všechny hry jsme samozřejmě hráli na maximální rozlišení. První hrou na rozehřátí byla Need for Speed Heat, která běžela mezi 80 a 100 FPSky. Nasledovala Call of Duty Warzone, ta se pohybovala mezi 70 a 140 FPSky. Pak Apex Legends, kde jsme dosahovali průměrně 160 FPS. Další byla GTAčko 5, tady jsme se pohybovali mezi 80 a 160 FPSky. Dále Battlefield 5, ta byla mezi 100 a 150 FPSky. Star Wars Battlefield 2, také mezi 100 a 150 FPSky. A klasické CSko nesmělo chybět 260 až 360 FPS. A nakonec Assassin's Creed Valhalla 60 až 120 FPS. Nicméně, žádná hra se nám nesekala, vše běželo tak, jak má, jak se na takovou herní bestii sluší. Na co říct si závěrem? No, ďábla jsme prostě neutahali. Výkon sestavy je opravdu brutální, ale co je hlavní, je stabilita, a to i při dlouhodobém zatížení. Za nás dáváme této gamingové bestii 5 hvězd z 5 za super výkon a futuristický gamingový vzhled. Pokud si tuto bestii budete chtít vyzkoušet, tak pokud nám to COVID neskazí, tak v lednu 2021 ji budeme mít v ITN Gaming komunitním centru v Praze Modřanech. Na závěr chci poděkovat společnosti AT Computer za zapůjčení této sestavy, společnosti Genesis za zapůjčení veškerých periferií a společnosti Samsung za zapůjčení monitorů. Pokud budete chtít vědět o této bestii více, dole pod videem naleznete odkaz na článek. Takže gamingu zdar!